Nová lávka dojela na místo svého ukotvení rozdělená na dvě části. Manipulace s ní byla proto velmi náročná, což se projevilo i na menším zpoždění průběhu prací. Ve hře byla i varianta umístění celkové konstrukce. Kvůli omezenému prostoru, kam by se nevešly dvakrát větší jeřáby, se ale zvolilo toto specifické ukotvení. Smontované poloviny mostu se postupně zavěšují nad vodu a osazují se na čepy do základových patek. Díky tomu, že nešla vlastně udělat ta lávka v celku, tak jsme zvolili lávku na dvě poloviny a osazení na tři kloubová místa, což nám zjednodušuje konstrukci a zjednodušuje i statiku. Jsou tam na krajích velké betonové patky, základy, kdy teďka probíhá osazení do čepů a jakmile se na obou stranách osadí poloviny mostu do čepů, začnou se sklápět ty poloviny proti sobě a měly by se potkat ve vrcholovém čepu, což jsou 7 cm ocelové patky, které se mají potkat.